Zdarec lidi, tady Wolf. Já vás vítám u 13. dílu z metra 2033. Jdeme na to. Co jsme dělali minule? Minule jsme ukradli ty dokumenty, nebo ukradli, našli v té knihovně konečně. Takže teď jdeme z té knihovny ven. Tak to jsem na to zvědavej. Tak, vidím nějaký světlo. Hele, tam něco bylo vpravo. Jo, takže my lezeme ven. To jsem taky zvědav, no. Počkej, teď nemá masku. To je pod vodu. A knihovník, archant. Teď někdo odpráskne určitě, že jo? Ne, přejeli ho, super. Tohle auto už jsme někde viděli. Úplně na začátku. Артём, у тебя получилось. Я не сомневался. Нашёл что-нибудь? Ну, с ней сам-то нашёл. Давай к нам. Takže předpokládám, že teďko budeme sedět za kanónem a budeme střílet asi. Něco jako na tý... na tý drezíně. Хотя я так и не понял, как он это сделал. Может, музон врубит? Так jo, так to jsme toho moc neudělali zatím. Teď bude další loading, ne? Tak tohle byl jenom loading kvůli tomu, jo, kvůli animačce, jo, žádný kolo, nic. Первый и единственный форпост человечества в этих местах. Внешняя база Спарты. Глядись пока. А я посмотрю, что за бумаги ты там нашел. Jo, tak se můžeme kouknout, co tady máme. Porozlídnout se. Koupíme si nějakou zbraň s optikou. Třeba už tu, co máme. Tak počkej, tak tím pádem bych mohl sundat masku. Prohlídneme to tu, já ještě teda... nastavení... grafika... Jama, jo, na nejvíc. Nějak se resetoval ten Bioshock, tak já už se koukám radši u všech her. Tak. Hele, pánové, tady máte. Kalacha s optikou, toho už jsme měli. Já mám ten svůj flusbrok. Ten bych chtěl s optikou. Tu nemáme, tohle je mě moc těžký. Hele, tady, tady. Володя, очень приятно. Назар Владио. Можешь выбрать что угодно. По вкусу. Počkej, já to si to můžu vzít jen tak? Asi ne, viď? Tuto tu brokovnici mám. Tohleto. Vypadá slušně. Kuličkovku nechci. Co je tohleto? To je brokovnice. Já už nevím, jak střílela. Tady to je nějaká ta jasný kuličkovka. Masku máme. Lékárnu tu snad tak ještě, na tu si vezmu. Ne, chci masku. No to je jedno, ale každopádně, jestli tady můžu vzít teda všechno zadáčo. Tak to berem teda, jako neberu tyhle ty zbytečné náboje, to stejně nepoužívám. Beru, tady to beru všechno. Jo, by mě zajímalo, co tady. Jo, tam je nějaká rozebraná brokovka, to tu nechci. Co je tohle? Jestli si mám vzít tohle, to je to lepší. No, vyzkoušíme to. Stejně víc používám tu brokovnici, než tohleto. Takže jo, máme nějakou novou zbraň. Tady teda nemůžu vzít už nic. Hele, kudly. Těch mám asi evidentně dost. Dobře, takže já už jsem se tady porozlídnul. Kam můžu jít dál? Nikam? Počkej, kde ten frajer s těma papíry? Tady. S těma papírama. Tak to jo, můžu jít tudy. Nadar. Počkej. Tak ve Skyrimu mu to tahá od ní. Ve Skyrimu to tahá aspoň jakoby od někať. Tady to tahá... No, tak jo, dejme tomu, že jo. Tak jo, jdeme se podívat teda nahoru, co pak máme tady. Dobrý, že jsme ty zbraně nemuseli kupovat, že jsme je prostě vzali. Jú. Řekneš mi k tomu něco? No, zdravstvuj, Artem. Vot my vstretilisi. Jsi kdo? Gentlemeny zde si ujutno ustrojili.
Já vím, to je ten Jantar. Já slyšel, Polis, nespíš, asi to. Na pomoc. Co budeš dělat? Ze začátku, jak nás zachránil. Asi. Převracíš se v ochotníka. Obdumej svůj put ještě raz, Artem. Jak znáš, kuda on. No jasný. Každý poženaje to, co posíjel, Artem. Nasilie porождает nasilie. Jasný, tohle číst nebudu. Já jsem to teda přečet, ale jedno, tak co to, co pro mě máš? Не очень-то и полезные бумаги. Все намеки, намеки. Хотя вход в D6 тут обозначен. Значит, нам туда дорога. Ты готов? No asi jo, tyjo, co mám dělat? Připravený jsem. Ну, как тут у нас дела? Все готово, Ульман. Вот. Ровно колол. Володя. Все снаряжение готово. А вы, ребята? Тогда по коням. Bezva. Tak se zase někam projedeme, to jsme toho dneska fakt udělali ještě hodně. Zatím nic moc. Ale tak. Taky potřebujeme někdy nabrat zásoby, že jo. Je nějakou zase drezínou nebo co to. No, tak to byla dobrá kapitola, taková mezikapitola. Grochot kolos. Zápach smrti. Tak začal se náš put. Pokud jste nestihli přečíst, můžete se vrátit a stopnout. Jestli věřit kartě. Je, tak tady se bude střílet asi pravděpodobně. I blížejší k nám přes Kijevskou. Попробуем пробраться этой дороги. Kijevská. Já pro tu stanici nechorošé věci slyším. Jo, další stanice s divnými věcmi. Za Kijevskou raněji byla ještě stanice Park Pobedy. Byla vojna, i kijevčané zavalili tunel k parku. Chodí slyšet, že lidé z parku nepodibli. No i lidmi my přestali. Víte, kolika už jsem toho tady v těch tunelech viděl? Anomálie, nějaký hnusácí. Nějaká divná mlha mě tam neto nerozhodí. Jo, kromě tý datý zase nějaký, tady bude anomálie, to je jasný. Tak nečumte, ale pomozme. No, nepomůžou. Je. Já myslel, že tenhle ten díl bude zábavnější. Tady akorát sedím, čučím na interaktivní film a popijím čaj z mýho malýho hrnečku. Je to zase nějaký sen. Zase jsme v tunelu. Nějaký strom, nějaký člověk. Ech jo. To byl temnej? Asi jo, už jsme ho viděli nějak pořádně. Ukaž se mi. Artem! Ne, já chci za ním. Artem! Artem! Ježišmarja, co je? Jsem si dáchnul, no. Dávaj ještě na šetře. Dávaj. Ticho si čů. Očníš, Artem. Očníš. Slava Bogu. Ach jo. On přichodí v sebe. Tak co, kde jsme? Nesvít mi do ksichtu, prosím tě. Ty ho slepíš. Artem, vše v pořádku? Asi jo. Dělal tě, děri. No ty nás i napugal. Что это было? Ты можешь встать на ноги? Это пассаж пока не забавно, а? Ты можешь встать, а он меня сам, ты. Мы все ближимся, это некая, ясно, заставка, будем стрелять. Я хочу скусить ту новую сбрань, что мы имеем. Засе анимачка. Але, а я там, сам там видеть, что, что, что? Jo, ale má masku a tu já nemám jako ještě nasazenou. Já znal, znal, že nemůže u nás vyjít vše tak hladké. Володя, доставай инструмент. Будем открывать гермозатвор. Артем, стой здесь и прикрывай нас. Aha. Jasný, už je mi to jasný, co tady budeme dělat. Oni budou opravovat nějaký dveře. A my se chopíme toho, jasně, oni budou opravovat tamhle to, a my se chopíme toho kulometu vzadu a budeme střílet to, co na nás půjde, jo. A už mám tu zbraň. A vypadá to, že tuhle tu zbraň jsme měli na začátku. No asi jo. Jo takhle, tohle to je pan Plamen. Něco tam nevidím, teda vidím, nevidím, nevidím. Ani nemůžu svítit.
Už něco běží. Je jich tam docela hodně. Pojďte blíž. Počkej, tak je to kulomet nebo to je plamenomet? Tak to vyzkoušíme. Je to plamenomet. Myslel jsem si to. Trošku tady zatopíme pod kotlem. Ale musíte, ty co nedostanou, musíte dostat vy. Já to tady takhle budu pěkně kotlit. Jo, oni skáču, ale. Pánové, mě se to přehrývá. Pyro, dostal jsem achievement. Mám to přehrátý. Do prči, ještě to neměl nabití. Díkni. Počkej. Palte všim, co máte. No, tohle už je zábavnější. Spálím tě na uhel, ty podporu. Doprčit. Ne, neber to. Co, už se blíží taky odstřelce, ne? Ne! Anomálie, bezva, no tak ta by je měla všechny zabít. Co je? Cípni. Počkej, já nemám zbraň v ruce najednou. Ano, tak teďkon ta anomálie, teďkon... Co? Jo. Jasně, my to jako, že stihneme, ta anomálie těma velkýma dveřma neprojde. Asi, co? Ne. A nebo to zase přežiju jenom já. Jo, stejně nás to pronásleduje. Ne, já jsem to říkal. Do ty dveře se nedostane. Každopádně jsem nevěděl, že nemám nabitou zbraň. Hele, počkej, tady to není všechno, nebo to brzdilo? Já myslel, že tady něco ječelo. Dobře, tak to jenom brzdilo. Já jim vystupujem. OK. Máte zbraně, jo? Na co se jim tak já chci taky. Tyhle dveře vedou do D6, jo? Tak tam jdem, ne? Neříkej, se bojíš tmy. Jdeme. Aha. Další načítání. Čtvrt hodiny a zatím jsme stříleli asi 3 minuty. Teď jsem si to dal nepřečet ani já, ale můžete si to stopnout stejně jako já si to pak dám, přehraju. Takže máme tohle. Mám to nabitý, ale budu používat si brokovnici. Teď jsem je vůbec neposlouchal, nečet jsem si to, takže nevím kam. Oni to tady prohledávají. Tak já jdu taky. Перекурчик объявим. Такая нервная работа. Ale filtry, těch mám dost. Ale náboje, tady je ta hranice takových nábojů. Paráda. Tak té doby nábojů máme celkem dost, to by šlo. Co je tady v té místnosti? Tak tady jsme odsaď možná i přišli. Ne, o tam teď jsme přišli. Dobře. Takže jdeme tady za nima, takže teď to bude takový skupinový asi. Тут кто-то совсем новый скелет обронил. Может возьмем с собой? Мы на брелки. Ульман, хватит балагорить. Вернемся домой, будешь зубной щеткой сортиры чистить. Немаш ту костру. Я тады. Почкай. Ну, ну. А вот и первое задание. Артем, Криси. Ну-ка, пощелкай выключателями. Jaký spínače zase, nejsem tvůj otrok. Počkej, tak mě k tomu aspoň pust, ne?
Bez vás, právě jsem něco odbouch. Teď mě budou všichni nedávat. To se neotevře kucí. To je rozbitý. Musíme to opravit tady nějakýma pumpama. Co to bylo? Nějaký jiskry. Drátí, nějaký nic. Jističe. Tady jsou vyhozené jističe, to je jasný. Není? Evidentně ne. Co je tohle? Tady slyším nějaký divný zvuky každou chvilku. Že by už něco přišlo. Ale neseklo se to tak náhodou trošku. On je zmrzlej? Není. Mrknul. Mrknul, hejbe se. Tak počkej. A co tyhle? Jo, tyhle taky. Jo, tak to není všechno. Aha. Tak počkej, ze zhora asi nic nepřijde, ne? Tam se nevejdou. Jo, nějaký větrácí. Počkej, spínače. Tak tam mám jeden, druhej. A třetí tady nebude, ne? Nebo bude? Bude, hele, je tu. Ne, já nepojdu. Tam A temno i B strašno. Jsi taky sráb, tyjo. Nechodí do tmy. Proto máme tohle. Ale potřebujeme to nabít. Poakuratní s vyraženími, soldat. To není vyražení. To sama substance. I já v něm vlápal se. No, to na štěstí. A myslím, že budu používat baterku. No, to tak mavý nebude. To je durná priměta. Jestli tu je pamět, značit jeho kdo to mítnul. Kde jsi to říkal, tyjo? Už jsou tady, jdeme na ně. Počkej, jak se sem dostal, já ho neviděl vůbec. Aha, šachty. Jdeme, tak... Jak za mnou, tak byste taky mohli někam jít, ne? Dobře, nabijím a kašlu na vás. No tady rozstřílím jak. Počkej, hele ho. Hele ho. Rypatej, rypatej, ten mě za chvilku tuhej. To je docela, tady můžu šetřit náboje, oni to vystřílej. Teoreticky. Ale hlavně bychom se mohli trošku pohnout, ne? Jdeme. Tak jo. Tady už to má takovou tu správnou metráckou atmosféru. Až na to, že tady nejsme sami. To tím nemyslím nepřátelé, jo. Tím myslím, že tady máme právě spolubojovníky. Dobře, já si to zase nabiju. Pojďte, nebojte se. Do palice. Do něčeho, jako vypadá palice. Počkej, teďko nenabíjej. Jau, ty potvoro, já tě bodnu. Bodnu tě. Tak tě zastřelím. Nejde to, jo. Hele, pánové, jako páni dámy a něco jiný tvorové. Aha, zase nemám nabito, tak jo. Jestli nebudeme chodit někdy zase sami, tak už to nebude taková zábava jako teď, jako předtím. Teďkon jako ne, že by to nebylo dobrý, ale oni udělají veškerou práci za mě, já tady nemusím ani vystřelit skoro. Počkej, je to tady zabarikádovaný? Není, můžem projít. Ano, můžem. Co to je, kdyby to také stavil šikmo. Co je? Proč to vždycky zastavíte, proč to nešli dál? No jasně. Jasně, tak tenhle jde třeba na mě. Tak už. Už zase ne. Jasně, tak teďkom bych tě mohl dostat. No to jsme dlouho neviděli, tu animaci. Hele, počkej, tak fajeři, zase na druhou stranu já jdu k vám, protože tady je vás je tady moc.
Nemám nabito. Jo, mám, jeden jsem tam měl. Doufám, že jsem mu trefil do palice aspoň, že skapal. A pravděpodobně asi jo. Ale furt tady něco řve. Jo, kdyby se tady neloudali, tak už jsme tady dávno mohli bejt. Neříkej mi, že se budu muset tahat za páčky. Ale to je nějaký jiný zase. Ne, tak jsou stejný. No, no, hol to schytal. To se musí čekat. Tak počkej, hele, bota? Je to jeho bota? Není. Hele, já myslím, že si necháme to, co máme my, jo. Je mrtvej, tak ho musíme obrat o všechno. Přece tady někomu nic nenecháme. On by si to přál. Tak jo. Když jsem se lak, že se mi to zase seklo, ale to je jenom zase další načítání. Ještě jeden člověk pogib, aby pomoct mě. Jak mě odplatit umíršům za jich... Jasně. Vpředí nasosná stanice i rezervuár pro stočných vod. Nadá vzkrývat dveře. Jo. Dajte mi pár minut. Pokaži klas. V tom textu se mimo jiné psalo, že každý, kdo se mi snaží pomoct, tak vždycky někdo umře. Tak. To se mám vzít masku? To jdeme ven? Co? Všichni mají masky, až natáme toho. Hej, tak co bude? Готово. Открыто. А то, назва. Надеть противогазы. Насадьте си маски, ну так его. Добра, když mi to poručil. Počkej, nakonec tady zůstaneme sami zase dva, nebo zůstaneme úplně sám. Ульман, проверь. Че что сразу, Ульман? Несправедливо. Já jdu s tebou. Nádrž je tam pěkný humus. Čistý vzduch, ale to chtěl říct jenom jakože... Ne doslova, že jo? Jako jenom obrazně. Tady to čistý není totiž. Pěkný humus. Co tady budeme dělat, kucí? Abych to jenom prošel, rychle vypadnu, něco zabil a byl klid. No i co teď? Tam vnizu je prochod. Nám tuda. Другого выбора нет. Чекай, тай, тут это таки. Кто тари? Хала, хала, хала. Уж знаем, что там было. Так, пойдь так уйти. Не, не на мне, але. Йо, так, тут это не поведло. Йо, и запихни его. Proč chodíte na mě zase všichni? Teďko chodí na mě, teďko nechodí na ně. Ty varo, ty podpory. To znamená, že jsem našel vaší skvíž, to neznamená, že mě musíte hned zabít, ne? No, evidentně možná jo. Tak jo, začínají mi docházet náboje. Nic moc. Akurátní, mužiky, akurátní, prokletí, agoň! Zase? Cipni, otvoro. Tak to ne, hele. Proč furt na mě? Ne, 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 nebudeš na mě útočit ani na někoho jinýho tady. Zachni, otvoro. Kolik jich tady je, tyjo, ještě? To jsem umřel? Ne, Vladimír. Je to vědec, žádný bojovník, musíš ho provádět. Tyjo! Jak já tady mám... No ...vystřílet ty všechny potvory? Tam vnizu je prochod. Nám tuda. Drugého vůdna nět. Dvinuli potichom. Tak pojďte, potvor a hlavně ne na mě všichni. A na něj hlavně taky ne. Střílet do palice, šetřit náboje.
Jo, ty palice jsou tak nutný, že to zasloužej. Ještě, že po něm nejdou zatím, jako oni jdou po mně, to není zase takový, zase taková výhra, jako. Já furt nabijem jeden náboj, to není dobrý. Už je mrtvej? Počkej, to byla první vlna, oni ještě přijdou, to se mi nelíbí. Akurátně, mužiky, akurátně. Prokletí, agon! Nasažete to. Tohle musím chránit. Tak jo, tady už je to takový záživnější, pojď sem podporu. No, tak dědu a taky střílí, co může. Tak, buď to zabijou mě, anebo jeho, a tak nechci. Ne, hlavně ne mě. Ne, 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 počkej, počkej. Bezva, tak to přežil, a ty chcípni. Sakra, tak tohle byl masakr docela. To se mi nelíbilo. Musel jsem hodit granáty, tak ty se aspoň využili. Jdeme, pokračujeme dál, ale musíme to hlavně přežít. A prej filtry si mění sám, takže... Počkej, co tohleto? Nemusíme to otevřít pákou, tyhle velké dveře asi ne, co? No tak jo. Вот она. Эта дверь ведет в D6. Мы на месте? Уж там будем. Похоже на... Уж мы на полгодки. Але я то трошку натягну, аспо на 3/4, потому что в ту первую четверточку мы того мозг наделали. Что-то я не удивлен. Тут где-то наверняка есть пульт управления. Ясно, так же не стану достанем, так мусиме... Я то... Артем. S tebou je vše v pořádku. Ne, nejsem v pořádku, něco mi tady zalehlo. My poprobujeme do tebe dobrat. A ty tože pojíši východ. Aha. Zlom vás, to mi malém zlomili tyhle ty dveře. Jasně, tak už je to tady, zase chodíme sami. Má nějaký červený oči. Co to bylo? To bylo pěkně ošklivý. Ten zmetek. Tak počkej pak. Tak a pěkně do kopru s tebou. Cože? On přežil. Tak počkej, teď nevím jestli utek, nebo přežil, nebo co se s ním stalo. Každopádně, a jdu pryč. Tady nebudu. Tak moment, noční vidění, aha, náboje, ty se hoděj. Jasně, tak nepoužívat noční vidění a dohromady s tím, s baterkou, on toho pak hodně vybíjí, to musíme nabít. Tak jo. Co máme tady? On tady moc není vidět, teda jako... Nějaký čudlítko. To se, ne, to je jenom to. Co je tady? Zavřený dveře. Počkej, já budu také svítit. To pak prostě nabiju, no. Kanál. No tak jdem dolů, no. Počkej, tak běž ale dolů. Tu. Bez vás, zase jsme nějaký smradlavý stoce. Co tady budeme dělat? Co to bylo? Vyleze to? Hele, ono to jde vylít. Tak teďko mi babo radí, to vůbec smet, jo. No, každopádně jsou tady nějaký hnusácí. Když na mě budou chtít vybuffnout. Já jsem to říkal.
Do ksichtu ti dám. Tak počkej, si vezmu lékárnu. Ne, lékárnu jsem chtěl. Počkej, ty frér. Počkej. Nikam nepůjdeš. Lehni a chcípni tady. Hele, náboje, ty se hodí do tohohle toho, to mám. A kudy kam teď, tyjo, tak já jdu se zpátky. Tyhle ty žlutovočky hnusný. Noční potvory. No noční spíš, oni žijou furt v nějakých takových tmavých prostranstvích, tak tady ty pěkně hnusný. Hele. Počkej, hele. Co je tady to? To je nějaký pán mrtvá. Mrtvolák. Jo, mělo tam je lékárničku, což je dobře, protože jsme si doplnili a já jdu tudy. Tady se mi to líbí, tady to je osvětlený. A co dál? Nic na mě nejde zatím. Hele, A6, nějaký frajer tam stojí. Neříkejte kluci, že už jste to obešli, ty jo. Tak je to dobrý, šel jsem dobře. Živoj vždycky. Stěpana ubili. Stěpu. Zase jsme někoho ztratili. Tyjo, my tam dojdeme jenom dva nebo tři, tyjo, hele. Nová maska. Slyšíte? Co to na nás jde odtuda? Metro? Takže jo, normálně jsou prava metra. Tak. Teďko jako pojedeme metrem, jo, mi chcete říct. Co? Похоже на автоматизированную систему. No, tak to projdeme a uvidíme, co tady mají. Na čudlítka se nedá mačkat. Všichni jsme vevnitř, nebo jenom jeden? To mi chce říct, že fakt tím pojedem. Musíme jet? No tak nastupujte, já to budu řídit. No tak asi ne. Takhle se k tomu taky umím postavit. Sledující stanovka, komandní centr. Fakt? No. Asi jo. A já nevím, jestli teda do těch tři čtvrtě ještě mám točit nebo ne. Já nevím, jak bude dlouhý to další kolo. Já nikak nemohl v to pověřit. Насколько человек отдали своей жизни, чтобы мы получили доступ к последним ракетам? Стоило ли это их жизни? Já myslím, že si to necháme jako překvápku do příštího dílu. Já se trošku omlouvám, pokud tenhle ten díl byl za začátku trošku nudnější, já za to nemůžu, ty animačky tam prostě v tom té hře jsou a já je nechci v let's play přeskakovat, aby to bylo ucelený. Takže pro dnešek to bude všechno. Pokud se vám i přes to díl líbil, tak budu rád. A čus bus a čau gobágo u příštích videí.